Vyzkoušel jsem kombinaci MGP dekodérů, který běží po Loconetu, s dekodéry DCC doma, který běží po Expressnetu, přes ústřednu RB1110 a funguje to velice dobře. Takže tlačítko tady třeba vyslalo přes dekoder MGP impuls přes ústřednu do těch dekodérů od DCC doma. Ty přehodili mi tady světelnou signalizaci a jak v train kontroléru výhybky, které jsou tady, tak i v aplikaci RB taky. Takže běží to na výbornou.